Dámy a pánové, já vás vítám u 16. epizody na hru Resident Evil 4. Děkuji moc za vaši podporu v předchozích videích, kde jste si mohli podívat a že mi tam dát komentář a like. No a budeme se věnovat teda dál našemu, jak jinak, než Leonovi S. Kennedy. No, Leon má ten problém, že pokaždý, když zachráníme vlastně Ashley, tak vždycky nám ji unesou znovu. Tak zase jsme bez Ashley a se hrajou jenom za Leona. Aspoň zase nemám za prdelí a musím ji chránit, že, aby ji neublížili, protože ty zombíci můžou uníst, můžu ji zabít a tak a měl bych game over. Takže jsem fakt rád, že jsem sám a vlastně můžu teďka se pomaličku připravit na nějaký ty zmrdy a soustředit se. Aha, koukneme, jak to vypadá. Jo. Já nevím, jestli... Vezmu si ten herb, ať mám plno, jasně. A jdeme do téhle dveří. Tady jsme ještě nebyli. Tady něco slyším. Tady něco bude zajímavého. A do píči. A já už vím, co to je. Kurva. Tady to kolo bude docela mrzký teda, tady ta epizoda bude fakt bombasticko hustá. Že tady bude nejvíc těchto těch parchantů a hlavně dva obři tam budou, dva obři. Na který se vůbec netěším. Tak hlavně schoř ty hovado, zaslouží si to. No, prašulky sem dejte, potřebuju co nejvíc, co mi dáte. Hlavně ty náboje, že ho tady pozbíráme. Ale co pak to tady je? Bude prdel. Ty oni se mají hejbou ty lampičky, ty. To je v prdel. Uslyším jenom, jak tady ty svině hout, jak dělají hla, ty, jak tady bývají ty pojebaný zvuky. Dobrý. Tak. Máme tam 4 náboje ještě. Vole. Tak, tohle sundáme. Aj, aj, aj. Odkud skočil? A dá mi něco? Nedá. Ale... Sakra, tenhle ten má dynamit. Tak, ono to trefilo i toho dalšího. Ale ten mi zůstane zase heidlovský, protože mi nic nedal, buzík. Já slyším tady ještě jednoho, někde je schovaný, on se bojí. Ale mě se přece nikdo bát nemusí, ne, já jsem takovej hodnej. Wow, on je tady, tenhle ten týpek, no. Pojď sem, kamaráde. No, to bysme měli. Jo, oni furt skáčou a nevím, kde se tu berou, ty vole. Hola. Pěkný nášup. No pojď. Mě nevidí. Trošku dál. Bouchne. Tady něco je špatně. Hned to omrkneme.
Co by mohlo být tady na tom špatně? Yes. Dynamit. Kurva. Jak se tady schovává čupka? Oho, kamaráde. Nevím, jestli to bouchne. Jo, bouchlo to. O, tyhle ty náboje potřebuju. Tyhle ty náboje se hodí. Hned se nabiju tu zbraň. Moje oblíbenkyně. Pojď. No jo, no jo. A já ani nevím, jaký náboje jdu tady do té zbraně. Aha, má to jako brokovka, jasný. Tak. Zapli jsme to znovu. No, mrkneme, jestli tady nebliká nějaký diamant zase. Že ty diamanty jsou takový neviditelný. Dobré. Užijeme granát. Wow, kamarádi. Tak, jeden granát. Dobrý. Kurva, jsem se netrefil. Nevadí, tak děláme ještě jednu věc. Takhle. Oho, přímo do hlavy. Aby bylo ono, to je vončo. A zase nemám ty náboje, no do téhle mojí oblíbenkyně se budeme muset někde najít. Hlavně to musím hodně proštudovat. Kde všechno, kde co bude. Tak. No, zlatý dynamit. Pojď k tatínkovi. Pojď. To máme. Ne, to použijem. A pryč. Barána. Kurva, co bude tady zase? No to já tím zkontroluju, jestli... A, tady něco bude. Modrý granát. Pokračujeme dál, tady bude co? Život. Asi tudyma jsem přišel. Nějaká paka. A náboje, takže děláme to tak. To jsem nechtěl.
Dobrý, to by šlo. Vylezeme nahoru. Krásno dělej. Třeba by se to zavřelo. Vole. Tak to už asi nepůjde. Ale tak jednoho obra. O jednoho obra je míň. Jo, o jednoho je míň, že jo? To je pohoda. No, já bych mohl použít tu speciální zbraň, to je tahle. A i když já nevím. Vypadal, kdyby se rozběhnul. Vole. Ho, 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 kamaráde. No, to by bylo vončo. O, muselo to bolet, co? Tak, tak. Au, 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 au. Má trošku větší problém. Tak. Jsem se netrefil. O, tahle funguje. A co budeme mačkat? Jo. Tohle ten čud, tenhle ten posraný čudlik. Tak. Tak tahle zbraň je boží. A to nemám ještě ani vylepšenou na max. Tak pojď, rozběhni se. Negram o té blbečku. Nevončo. Ty vole. Vždycky mám štěstí z prdele. Strašně rychle, já si nestačím se ani otočit.
Jo, máme jeden granát. Tak. Do náboje. Dělej. Jo, tak to jsou náboje tady do týdle, tam ty černý. Musí být na nervy. Hoď ke dnu. A znova. Pojď ta čupka, pojď sekej, jak můžeš. Jau. Jsem vždycky... Tohle jsem nechtěl zrovna, když mě začne magle čubit. Pojď sekni ho, to je ono. No už chcípni. Tak. Jo. Paráda. Kolik máme nábojů? Tam do ty už nemáme, ale máme plno, to stačí. 15 tisíc. Do pedele, já jsem nasraný, že se nezabili tam toho normálně, tam bych dostal dalších 15 tisíc. Ale museli jsme prostě toho jednou utopit, ty dva obři, to bylo moc na mě a já bych to asi nezvládl. A vyplitval bych hodně nábojů. Granáty, náboje do brokovky. Já nevím, co bude tady, ale radši si vemu brokovku. Nabiju. Jaký hrozný zvuky zase slyším. Ty litací čupky, že by tady byly. No jo. Jsou tady. Herb. A on si ho rovnou můžu vzít. Mám 3. To je krása. No, jenom všichni poletějí zase mrchy jedny. Jau. Wow. Vystřelil jsem zase vedle, ty vole. Ale náboje do blokovky hned. Jsem poletěl, že jo. Jo, kamaráde, dostal pěkný kopanec. Mrtky tady mají mé hnízdo. No pojď, ty běžíš, ty vole. Ale nejhorší, že skáčeš, ty zmrde.
Jo, to se mi líbí. Dobře, dobře. Další. Kolik vás je tady, ty vole? Vy se fakt nožíte, ty vole. Jeden tamhle. Ten si tam lítá jak idiot. A kde jsem to viděl? Tady. Aj, dolů jdeme, tady jsme nebyli. Jo, ty hovado, to můžeš taky kopat, co? Jen dávejte, jo, diamant za diamantem, o, jo, to je ono, takhle hladovej jsem dlouho nebyl. Ale tady asi nebude žádný už, nikde nahoře, že by byl. Akorát, že se za mnou letí, jak helikoptéry. Do, nábo do uzíku, k čemu to ale je, ten moc nepoužívám. Jau. Už aby byly chcíplí ty svině, už mě to nebaví. A se nám rozsvítí dveře, přesně ano, paprsek, o, jak je to, ta láva, to světlo, jak je to úplně roztajet, jole. Bombastik, tak. A jo, ale zase tyhle ty lítací můry. Jo, to je dobré. Hehehe. Počkat, počkat. Nabijeme si tuhle zbraň. No to mimo se ty brokovky nedali, to je jenom 3 náboje. A jdeme na to. Budou sám nebo nebudou? A mám tady, co to mám? Tenhle ohnivá granát. Hop nahoru. Aha, jen tak tak. Co je tohle?
pastičky já rád nemám. Dobrá práce. Jo, máme ho tam. Můžeme zkombinovat, dělat si další. Musím dělat stejnak místo. Máme nějakou pozvánku na rande, že? Je tam... Dobré, určitě ta naše oblíbenkyně. Ada. Takovou rtěnku má určitě. Se těším, až budu prodávat. Prodávat ty všechny píčoviny, co mám. Dobrý, a teď můžeme vylepšit. Tady tu mám a tady tu mám, že jo? Tuhle tu nemám. Nebo tu, já teďka nevím. Broken, brokovka je tady. Když se podíváme sem, pořád tady je ta mapa toho hradu. Aha. Black tie. Come back. Já se podívám teda, jakou mám. Aha, tady tu. No, no, co mi zbývá, já nevím. Ta brokovka, kouknem. 43. Tak to prodáme. Kapacita. Zkusíme tuhle tu. Dobrý. Jo. To by bylo. No, dámy a pánové, pro dnešní epizodu to bude vše. Dostali jsme se dál, prošli jsme přes takovou tu obrovskou jeskyni, přes dva obry. Byly takový, jako šlo to, ten jeden, co jsme hodili do té lávy, no. Mohli jsme bojovat proti obou, ale vyplejtval bych hodně nábojů a viděli jste sami, že s tím jedním jsem bojoval docela dlouho, než si lehnul a než jsem mu sundal ten jeho mozek, nebo co to byla ta... Membrána, nebo já nevím, prostě taková ta kytka hejbací, krvavá, no. Ale zvládli jsme to, dostali jsme aspoň za jednou dobrý prašulky. Teďka budeme pokračovat, tady to bude taky docela takový zajímavý kolo, takže určitě se máte na co těšit. Like, odběr, sdílejte vašim přátelům a my se uvidíme u dalšího epizody. Mějte se moc hezky a čau, čau.